Ahoj a dobro. Často se nám stává, nebo mně se teda často stává, že mám dobrý úmysl, dobrou vůli, touhu, a chybí mi pak ta síla, ta důslednost, ta vytrvalost, prostě, že, jak se říká, cesta do pekla je dlážděná dobrými předsevzetími, nebo dobrými, takhle nějak. A zároveň, tak to je jako, to je jasný, že víme, že jenom si říkat, jo, to by bylo hezký, to bych rád, že je asi horší, než si říct, to chci a usiluju o to. Je jasný, že vždycky ta touha, vize, úmysl, plán je snadnější si udělat, než pak to zrealizovat. Takže to, že je rozdíl mezi výsledkem, realitou a touhou, úmyslem, plánem, úsilím, předsevzetím, to bývá, to je normální. Jsme křehcí, slabí lidé a prostě tu nástrojovou schopnost věci pak absolutně dokonale dělat nemáme. Že nám v tom brání ty různě šalenosti a polapitelnosti kde čím a další věci. Ale teďka na druhou stranu zase Bůh říká, že mu stačí úmysl. Dokonce některým svědcům pán Ježíš řekl, hele, když máš dobrý úmysl to udělat a pak z nějakých důvodů se to nezrealizuje, tak to je pro mě to, jako kdyby jsi to udělal. Pro mě to je, jako kdyby, protože mě záleží na tom srdci. Stejně všechny ty schopnosti a ten zdar, to je potom taky záležitost mýho požehnání, mý milosti, pomocný, podpůrný, kterou ti k tomu dávám, anebo nedávám. Takže to je druhý extrém, nebo extrém, druhý úhel pohledu, že vlastně pán Bůh to nemá tak, jakože je účetní a řekne, mě nezajímá, jaký jsi měl úmysly, prostě udělal, neudělal, zřešil, nezřešil, hotovo. To takhle není. Bůh velice citlivě, řekl bych přímo mateřsky citlivě, vnímá naši schopnost, neschopnost, slabost, různé okolnosti, polehčující, ale třeba i přitěžující. A není ten účetní, nebo ten který, napadá to správné slovo, který prostě hodnotí výsledek, nebo jenom jev, čin, ale úmysl, postoj, možnosti, souvislosti. A kdyby člověk vlastně se chtěl posoudit podle výsledků, podle činů, tak taky nebude, nebo druhé posoudit, jo, tak taky nebude vlastně spravedlivý, nebo nebude to pravda. Takže ten náš život, to pomezí, o tom já teďka mluvím, to pomezí mezi úmyslem, touhou, předsevzetím a tak ještě tak budeš to povídat, a mezi činem, skutečností, naplněním. Prostě to je oblast, ve které se pohybuje asi každý z nás. Záležitost a jen strašně moc věcí, které jsou ve hře. Teď jsem jenom naznačil, že jednak ve hře je ta zátěž naší lidské přirozenosti, která je rozdílná. Jo? Já když jsem dělal s lidmi, kteří prostě měli ty vstupní podmínky do života extrémně těžký, prostě vyrůstali v hrozných podmínkách, mají rodovou nějakou zátěž, prostě jo, povahy, vzory života, já nevím co všechno, tak prostě pro ně byl nadlidský výkon je to, co pro jinýho je úplná samozřejmost a banálnost, protože ten člověk má prostě tu dispozici jinou. Potom druhá věc je pomoc Boží, milost Boží, jo, člověče, přičiň se a Bůh ti pomůže, nebo udělí, co můžeš, a já udělám to ostatní, říká Bůh. Tedy vlastně je to asistence milosti, podpůrná milost, která ale se nám nedostává za zásluhu, nebo že protože tohle má Bůh radši, tak mu to dá, a toho má míň rád, tak mu to nedá. Do tohohle my vůbec jako nevidíme. Mimochodem, apoštol Pavel říká, když jsem slabý, právě tehdy jsem silný a dělám, co nechci a nedělám, co chci. Takže i apoštol Pavel, takový kabrňák, tak omilostněný člověk, tolik moci Boží skrze něho proudilo a Bůh mu ponechává ten osten satanu, tu slabost, toto něco,
Jo? Takže to, že Bůh nám nedá tu podpůrnou milost, neznamená, že nás nemá rád, že je proti nám, nebo že jsme něco udělali špatně. To je hodně důležitý vědět. Já znám lidi, kteří třeba chtějí přestat kouřit, nebo nějaký jiný zlozvyk mají. Trápí se tím, prosej o to, modlej se za to a říkají, Pane Bože, tak co, já se snažím, modlím se, postím se, dělám, co můžu, aby, a ty mi to nedáš prostě, tak to mě nemáš rád, nebo jsi na mě zased, nebo jako co. A pak najednou, takhle, a je to. A není to, že teď už jsi hodný, já si zasloužíš, nebo teď prostě už já nevím, jsi udělal něco, co už pomohlo k tomu, abych ti mohl tu milost dát, nebo ne. Do toho my prostě nevidíme. Někdy pro mou duši asi je dobrý, abych ještě nedostal nějakou podpůrnou milost a proto jsem se potýkám bolestně s nějakou svou křehkostí a pak najednou zase už to Bůh udělá. Takže to je druhá věc. Z vrchu podpůrná milost, no a pak je to ještě ten rohatej, že jo, který to taky komplikuje. Že ten zase nás prostě stahuje, nebo simuluje tam něco, nebo prostě ten taky má své zájmy, svou sféru vlivu a montuje se do této oblasti mezi činem a úmyslem. No a tak jsem chtěl na to soustředit naši pozornost. Že mně se to stává často, já to je vlastně, bych řekl, všednodenní téma mého života, ten rozdíl, ten meziprostor mezi úmyslem, úsilím, přáním, touhou a výsledkem, činem, naplněním něčeho. A že vlastně vím, že je víc lidí, kteří se s tím jako potýkají, bych řekl, méně šikovně. Že jsou z toho zbytečně zoufalí, zdrblí, nešťastní, nebo naštvaný na Boha, nebo to sebe hodnocení mají takový jako negativní. Někteří zase naopak prostě jsou takový drilový typy, který prostě zase jako dokud to neudělám, nedokážu, tak jo, a naopak si zakládají na tom, že oni jsou ti, který jako mají větší vůli, pevnější, dokážou to, a tamhle tyhle naše soudějí ty druhý a říkají, ty jsou takový, to ať se snaží, ať makají tohle, k čemu jim je ta jejich dobrá vůle, nevidím výsledky, jo, a jsou takový jako nároční, nespravedliví. Takže zkusme se v tomhle tom najít každý, zkusme si promyslet, jak já tam vnímám jakoby sebe, Boha, nepřítele naší duše, ty různý zátěže a jak se v tom já jako pohybuju. Je to taková zajímavá oblast a myslím si, že každý se s ní vlastně nějak jako potýká, ale ne každý si ji všimne, ji reflektuje a hlavně najde si v ní nějaký svůj postoj. Tak zkusme to. Co já nabízím, je, že Bůh v tom jedná svrchovaně a není povinen se nám zodpovídat za to, proč tak jedná. Ale jedná, tedy pomáhá a někdy moudře ponechává i jakoby, že jako nepomůže. Ale to neznamená, že to je proti nám. Potom samozřejmě my tam máme trénovat svou vůli, úsilí, pečlivost, samozřejmě, že zase jako vyzouvat se z odpovědnosti a říct, no já jsem myslel, já jsem chtěl, no ale ono. No tak ne, samozřejmě, lenost, neúslednost, prostě mít Boha na prvním místě a ne, prostě na prvním místě svý zájmy nějaký a tohle. Jo, že je spousta věcí, kde se můžeme vychovávat, kde můžeme jako tam jako trénovat nebo růst nebo usilovat. Samozřejmě, že to není jako jak můžu chtít, když se mi nechce, že jo. No. A poslední, co ještě bych k tomu chtěl dodat, že to je oblast, která je dočasná. Je to vlastně disharmonie, je to vlastně jedna z oblastí, kde ještě nejsme jako proměněný, nebo úplný, nebo zcelený, nebo uzdravený, nebo proměněný. A že to bude proměněno. Že tahle obtíž pomine. A v nebi to tak nebude. Tam bude naprostá harmonie vůle, touhy, citu a jako by naplnění. A to bude ohromný vysvobození. Ale když už teď na zemi zažijete takový moment tohohle té pomoci, kdy zažijete tu harmonii mezi úmyslem a výsledkem, tak to je krásný, to je vlastně nějaký předjímání toho našeho budoucího zcelení, harmonizování nebo naplnění nebo proměnění nebo jak chcete, prostě nebe. Takže i v této oblasti můžeme jen pocítit takový závdavek nebeský blaženosti. Tak s Pánem Bohem.